Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Assassin's Creed 3. V předešlém videu jsme hráli Assassina, tak jsem si řekl, že teď zase zahrajeme zase Assassina. Je to v češtině, takže češtinou nemusíte stávat. Dáme rovnou pro jedno hráče hru. No, Desmond, to je jedno. V tímhle díle je asi nejvíc neoblíbený hlavní hrdina. A i u mě byl takovej, že on je takovej, jakože dobro, každým pomůže, prostě, ale je takovej prostě nezáživná postava. A strašně nereálná, si myslím. Že chce dobro, ale udělá spíš víc škody než užitku. No. Byl první díl, pak byl druhý díl, který byl ještě, jak byl Ezio Auditore da Firenze, tak byl tři díly toho. No a pak byl, myslím, tady tohleto, třetí díl oficiálně. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. Tohle je první díl, tady tenhle. I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the animus. To je ten Ezio Auditore da Firenze a má to tři díly, jako když byl nejmladší, pak když byl starší a pak když byl už fakt hodně starý. A pak je už třetí díl o někom jiném. The free minds and bodies, but there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last, everyone's last. In the end, it all comes down to him, to Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives, they're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Altair. To je ten Ezio Auditore, akorát když byl starý, mě. Takže proto říkám, že to má tři díly. A to je ten Desmond. Ten z moderní doby, ten Desmond Miles. A to, co drží v ruce jablko ráje. O tom jablku ráje se točí celý příběh vždycky. Ale jak říkám, je to strašně zamotaný, takže kdybych vám to měl vysvětlovat, jakože o tom nějaký povědomí mám, protože jako jsem se o to trochu zajímal a hrál jsem hry všechny a i časopisy jsem četl. Dokonce i dvě knížky, myslím, že byl Assassin's Creed Renaissance, a pak bylo Podsvětí, nebo naopak. A ještě jsou nějaký další díly, ale já jsem četl tyhle dvě knížky. Let's go. Ale stejně je to zamotaný. Ten vepředu, úplně, to je můj, myslím, tata, toho Desmonda, otec. A ti dva za ním jsou, myslím, že jenom jako kámoši, ale jsou jako
pomocím si. No. Já si teď nejsem jistý, ale já si myslím, že v tomhle třetím díle se jako uzavře ten příběh jako toho Desmonda. A teď si nejsem jistý, já si myslím, že jo, ale jak říkám, těch dílů bylo hodně. Tohle je třetí díl, ale tam se nepočítá, jak byl Ezio Auditore da Firenze, tak se nepočítá, že měl ještě po tom prvním dílu, jak byl starší a pak nejstarší, takže dohromady by to byl díl jako ne třetí, ale třeba pátý. Před tímhle dílem bylo asi raz, dva, tři... Tohle by mohlo být, myslím, že pátý díl, tuším. A teď si nejsem jistý, jak říkám, je to zamotaný a člověk tam neví. No, tady se to asi uzavře, ten příběh toho Desmonda, tuším. A viděl jsem samozřejmě film Assassin's Creed a ten byl hrozný, fakt hrozný. Mně se chtělo brečet, když jsem to viděl. Ale to asi každý. Jako říká se, že ty filmy jsou na nic vždycky, podle her a takhle. Ale to bylo fakt hrozný. Tohle bylo fakt hrozný. Horší už byl snad jenom Eragon. To bylo ne podle hry, ale podle knížky, jo, ale to bylo fakt hrozný. Mně se to teda nejlíbilo a to nejsem náročný vůbec. Jde běžet? No, ona si, jo, jde. Šikou, jo. To jsem ani neviděl. Hodně lidí nemá rádo to moder Desmonda, když je tam ta jeho příběhová linka. Ale mě to nevadí, já to mám jako rád. Mě to vůbec nevadí. Naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay. You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, I... No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. No idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding. Ale tady se mi vůbec nelíbí to jeho zpracování. Tady vypadá jak ty vole na facku úplně. Okay, Desmond. While you were visiting Constantinople, we picked up a software. Tady bude tutoriál. A couple of quick tests. Make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Oh, yeah.
Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. Chápu, proč je tam tutoriál, když... These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the detailed blocks. Když je to víceméně všechno stejné. All you have to do here is jump the gap. No. Build the world. Time to find out what the temple wants from you. Sir. Everything all right, sir? Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. No. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Tak. Ladies and gentlemen, you are requested. Tady zase. Centrum pozemí, databáze animu, jo. To je prostě všechno podobný, stejný třeba. Mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. We'll need to find another way up. Like me too, he acts in a double capacity.
I already have. Oh, it is going to get the hell out of here. Tell him courage, Chicks, since we live by him. So, Black Maul, that set word of trial, comes on in the afternoon. And she hopes you will order matters. A thousand pardons. So sorry. My apologies. You may satisfy her that I'll stop the evidence. Complicate, sir. He's found guilty. No lazy fuck. When I took him the time before, I told him what he'd come to if he did not give his hand. This is death without reprieve. I may mention a book. Let Betty Slido, I'll save her from the confrontation. So I can get more of my estate in here. Betty, I'm wrong or true, since you are a lot here with a private event. And in truth, it is a pity to give so good a customer. If none of the gang take her off, she's made his common force of business. Uh-huh. 12 months older. I love to let women stay. But the sportsman always thinks the end of the world. Besides, here the law now for slow reward. There is nothing to be got by the death of women, except our wives. Without spirit, she is a fine woman. Was you are always obliged to provide rich payment, and to say a full word. She has trained up a young fella. Oh, to je aj páčný zámku. Půjde dolovat. Found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Peace, friends, there is no danger!
Všechny, tyjo. No. Všechny padaj. Ale já, jenom já se dostal. To tam je, sakra. Jo. Ano, možná. Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleece and Bride. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. If this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Jinak tohle není hlavní hrdina. To je, já si nejsem jistý, ale myslím, že je templář. A tamten, za koho budete hrát, jak jsem říkal, že není moc oblíbený, tak to bude za chvilku. On je takový indián, napůl indián. To poznáte. But of one thing I am certain. Okay, India. Sakra, dal bych si Indiánka. Or our enemies, should they find it first? They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is. Ah, Mr. Harrison. Gentlemen. How fair your calculations. I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Jsem byl včera v kině na Tichý místo, stanoval. Tichý místo 2. Musím říct, že dobrý film. Hodně mě překvapil. Předtím jsem byl ještě na SO. Jinak řečeno, kdo zná SAF. Tak to bylo hrozná sračka, ale hrozná. A to mám tu sérii fakt rád. No a předtím jsem byl ještě na Rychlá zběsilé 9. A tak to byla taková popcornová jízda, jo. To je prostě nic extra, jako auta, který tam lítají do vesmíru, chápete? Uvozená věc, ale tak jako dobrý, jako bavilo mě to asi, no. Mohlo to být teda hodinku kratší, ale... Ale dobrý. Myslím, že protože v tímhle díle byly námořní bitvy v tímhle díle a teď se nejsem jistý a byly populární, tak v dalším díle udělali ty námořní bitvy jako součást té hry, jako že toho tam bylo hodně. Protože to bylo hodně populární a musím sám říct, že ty námořní bitvy byly super, jako. Jmenovalo se to Assassin's Creed Black Flag, tak nějak, Black Flag. Jo, to byl ten druhý díl, jo, další díl teda po týmhle díle. A to bylo dobrý, to mě fakt bavilo, to bylo bomba. Ale i grafika byla dobrá, teda mně se líbilo, ale fakt byla pěkná, jako ty ostrovy a takhle. Bylo to super, tohleto. Ne, takže... Tam ještě. Tady můžete rád kostky.
tak, mohl bych dát jednu hru, ať víte. Já ani nevím, jak se to hraje přesně. Aha, to nejsou kostky. Ježmarja, tak to nevím, jak se hraje. Já si myslím, že to budou kostky. A teď jsem to ani nepřečetl, no. Je takhle, já fakt nevím, ježmarja, já si myslím, že... Tohle neumím hrát, fakt ne. Já dám odejít, protože já fakt tady tohle to nemůžu. Já fakt nevím, jak se to hraje. Já si myslím, že to jsou to kostky. Jak třeba v Zaklínačovi nebo takhle. Jsem zapomněl teď. Jinak, když tady je něco důležitého, nějaká budova nebo něco, tak samozřejmě si o tom můžete přečíst, je to podle pravdy, jo, jako, takže já nevím, když by tam bylo něco o, já nevím, Big Benu, tak to, co by tam bylo napsané, jako, tak to opravdu bylo, historie a takhle. Sakra, tak... Vždyť máš kamečko. To kryju. Ty vole. No. Hej, co to je? Já to... Jak se mám kryt, když to nejde vůbec? Tak to já... To nevím. Tak jako...
Tak to fakt nevím. Ovládání. Já jsem tam nic nastavoval, takže fakt nevím. Takže já fakt nevím. Já dělám kryt, stejně se to... Počkáte, já to zkusím schválně. Schválně to zkusím zapojit do počítače a připojit tu myš, ale mě ta myš svítí, takže v tomhle problém nebude, ale to je tak jiný, co mě napadá. Tak tady asi skončíme, protože já fakt, jako to je... No, jsem... Ne, tak to musí být chyba... Zkusím, je tady... Načíst poslední kontrolní bod, schválně. Mám všechno, ale... Čo? Jde to nějak... To fakt nevím. A taky jsem to dohrál, tak jsem takový problém neměl. Aha, teď jsem udělal kryt, sakra, tak jsem udělal. Mačkal, že tam... Tak to fakt nevím. Tak to fakt jako...
Ale jednou se mi to povedlo, ani nevím jak. Ne, tak to je divný. Ečko. No super. Tak já fakt nevím. Bohužel tady nevím. Já už ani to nebudu zkoušet. Tak jo, tady to ukončíme, protože já fakt nevím jak. Co a jak. Děkuju, že jste mě sledovali. Příště dáme nějakou jinou hru. Možná bychom mohli dát ještě Assassina nějaký. Něco bychom tam mohli dát. Děkuju moc, že jste mě sledovali a u dalšího videa teda ahoj.